Já si tady posolím k snídani hermelín krále Jaroše a budu muset tenhle ten kraj, nádherný kraj opustit a vydat se do Moravského kresu, do Sloupu. Tohle dneska bude snad v pohodě, protože snad pojedu z kopce, ne? Z Vysočiny do Brna, dáme někam. Takže 70 kiláků asi z kopce. Já doufám, že z kopce. Z Vysočiny do Sloupu, do Moravského krasu, byl neuvěřitelný výdrb. Neuvěřitelný výdrb. Za prvý, z mých dvou raket se staly dva starý fichtly. Připadal jsem si jako v 15, když jsem si koupil fichtla, udělal si papíry a vždycky jsem jel do toho kopce, že jo, dal tam jedničku a dvojka, jednička, dvojka, takhle jsem dneska jel. Neuvěřitelný, bio asi tak 8, teklo ze mě, normálně jsem vařil a bylo to upachtěných 60 kiláků, byť teda jsem nastoupal 2000 metrů, ale to Radek říkal, že to je z kopce, tyve. Tak bych chtěl jenom říct, že prostě, jestli si Češi myslí, že bydlejí na placce, bydlíme ve Velehorách. Já jsem zavolal teda Bačovi a Stoupovi, protože to jsou kamarádi, a kluci teda se zamysleli a doporučili mi Janzena. Janzen byl tou vůči osobností, která tam vlastně vytvářela ty nejtěžší cesty. Specifikum té oblasti je opravdu v tom divný lidi, to je jasná věc, ale druhá věc je, a to je známý, jako kdo umí tady, tak umí všude. Prostě už ho nemá dál co překvapit, jo? Ono jako, že tady to nedrží. Jako na tom písku to tře, ale pokud když to budu obhajovat tady tenhle materiál, tak pokud budu mít na písku problém s nějakým stupem ho ustát, tak on bude podstatně menší než tady tenhle, že jo, prostě, nebo u soli, jo, prostě. Ale taky jsou fóry, jak to tady prostě, jak se to naučit, jo, prostě. A řeším problémy. A ty problémy jsou tady kumulovaný na pár metrech, jo, čili ono to jako smysl má. Dlouhý odlezy jsou tady, super těžké věci, problém udržet, jo, klouže to, všechno musím být rychlej, jo, prostě. Není to jako nějaká špatná oblast. Mně se strašně líbí. Já bych se chtěl zeptat nejdřív Stoupy. Co pro tebe, pro Brňáka jako poleno, znamená Sloup? Sloup? Sloup. Sloup je esence lezení v Moravském krase. Protože je stánek na dohled od skál. A je tady spousta extrémních cest. Tady to lezení, aby si tady někdo zalez, tak musí jít aspoň sedmičky, ale radši osmičky. Jinak prostě mi to přijde, že do šestek je tady to lezení škaredý a těžký. Všude jinde na světě, nebo všude jinde, nechci být, jako všude jinde na světě, a co si pamatuju skály jako ve srovnání, kde jsou těžké cesty a všechno, tak prostě přilezeš do problému. Měl místa, tam jsou 4 díry, 2 stupy, za ty se to leze, hotovo. Tady nevidíš nic.
tady jsou vlnky všelijaký, on tam je dobrý chyt, on je skovaný, jo? A ty musíš mít jakousi intuici, mimo smyslovou, kterou jsme tady probírali, on ti ten chyt o sobě řekne a prostě prohlídneš si to šup, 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 prostě, jo? Je to skovaný, je to strašně, je to nepřehledný, ta skála je nepřehledná, jo? To znamená, ty onsighty jsou tady těžký, protože člověk musí tu skálu úplně jinak číst a být úplně jinak v klidu, jo? A ne, že to vemu, jak prostě jako, jo, že tam je jasná díra, do ní skočím, jo? Prostě to ne, to tady nefunguje, jo? Tady člověk musí být úplně jinak srovnaný. Tohle je nejpodobnější tomu Verdonu, ten vápenec. A on se právě oklouže kvůli tomu, že teda on je, má 99,9, jo? Tam nejsou žádný pory, nic, co by odsávalo pot, to všechno prostě leští a ten pot je agresivní. Jo? Ten Maglajs možná tu degradaci trošičku jako zastavil, ale tam, kde se milionkrát někdo chytne, tak mluví přece jenom, jako to tam je, jo, ten pot. Ještě se postavit nějak. Říct třeba, když se nelozívalo přes zimu, tak některé cesty, jako ti staří nám říkali, jo, tohle teďka půjde, to nebude oklouzaný, přes zimu to trošku, jako ono to trošku oprší a trošinku, jo. Jo, a teďka už se leze furt, jako, a takových lidí se tomu věnuje, že prostě to nic takového není, no. Ale ten Maglajs to řeší. Dál už to nejde prostě, horší už to není, jak ten náhrobní kámen, no. Větší lesk už dosáhnout neleze u některých stupů a chytů. Ty nohy, to je teda něco. Já prostě nevím, jestli stojím. Musíš se držet. A ještě prozradím jednu takovou drobnou věc. On si mi všichni myslí, jak si potřebují vyleštit botu a oči zbavit veškerého prachu, aby mu to stálo na oklouzaném stupu. To vůbec není pravda. Potřebuješ naplácnout na tu botu Maglajs. To úplně skřípe, jak to drží. To je jako pravda. Jsem ti usnídaně říkal, že se fyzicky cítím dobře, ale dnešní etapa mě natolik vysála, že se klepu už na zemi. A ještě jsem dorazil do oblasti, kde to nemůžu vochcat, protože nohy nedrží. A když se namaglajzuješ, tak to udržíš. Ale ta noha na takovém tom skle tady, jo, to si pak můžeš natočit, tu hnusnou černěvu, tam, tak prostě nedrží. A teď já lezu a jako... Já se divím, že mě to neustřelilo. No. Třeba to popojelo, ale drželo to dál. Já jsem totiž to udělal na Janzena. Ono je potřeba prej v tom krase si jako nabaglajzovat špičky, pak to úplně skřípalo. Mně to neskřípalo, ale aspoň mě to jakoby neustřelilo úplně. Můžeš mě říct něco o historii lezení tady ve sloupu? No popravdě řečeno o historii, já jsem se nikdy až tak o historii nějakou jako nezajímal. Historii my jsme ji dělali tak trošku. No právě, vy jste psali historii. To uvědomili, protože, ale historie před náma jako byla. Tady bylo spousty krásných cest, nebo krásných. No, tak když jsme přišli, tak to bylo všechno těžký, jo. Tenkrát opravdu se jednalo o jakýsi cvičný skály a cvičná skála je nacvičování do hor. Mm-hmm. Takže co tam bladej, to se chytní té skoby a nebo travuj prostě, jo. A my jsme tak jako nějak začali s tím, že bychom se zkusili té skoby nechytnout a udat z toho jako nějaký lezení. Mm-hmm. Tak jako nějak to šlo zevnitř, nám to jako nikdo neříkal, mm-hmm. Jo. Pak vlastně se toho chytl Honza Krch, jo, Drobek a, mm-hmm. a vlastně ten nám tak trošku jako zametal se stičku, protože oni to vůbec jako uznávaná disciplína nebyla v okolo roku 85, 43, jako, jo, a oblízat skoby čistě, jako pro boha živýho, proč? Jo, čili to je věc, kterou ta naše generace, neříkám, že my jako konkrétně, ale ta generace za nás, jo, čili okolo roku, po roce 80 do 90. roku, si vydobila, jo, mm-hmm. Že prostě nás nebrali jako pitomce, který jako někde se mrcasí na nějakém kousku skály, jako na nějaký pís, oni říkají, že bylo až pejorativní označení, ty jsi nějaký pískař, jo, prostě. A jak jste dělali vlastně ty nový cesty? Dělali jste ze spoda, jo. Záčku? Totálně. Nebo? To kdyby se jenom proslechlo, že jsme se někde jako nedej bože podívali z horního lana, tak je konec. Úplně. Mm-hmm. Ze spodu. A kdy do oblasti, ty jsi zmínil, že se lezol bez magnézie, a kdy do oblasti přišlo magnézium? Ježiš, to je boj. A byl s tím problém? Jako datum si nepamatuju, ale okolo roku 85. Uh-huh, jo? Uh-huh. Ale to byly strašný boje, protože jako po odborné stánce se na to muselo jít, protože ty polemiky, že prostě, že ty skály se rozpustí normálně v kyselině chlorovodíkové, to opravdu jako bylo. Jo? Pak jednou přišel Honza Krch a ten se strašně smál, protože říkal, jmenoval tu konkrétní osobu, říkal, některé chyty v krasu jsou tak vomaglajzovaný, že už se jich ale vůbec nedá držet, jo, prostě. A
jako spousty vtipů okolo toho bylo, ale muselo se bojovat prostě, musel, až ochranáři byli proti tomu, jo. A pak teda nějak už to jako, nějak už to, to už prostě úplně vyšumělo, jo, prostě, ale faktem je, že prostě dokud se chytalo skoupa občas někde po skále, tak jo, ale tady to má svůj limit, jo. To znamená, potřebuju využít toho tření, potřebuju si vysušit ruku a ale jako úplně zadarmo to nebylo, prostě, jo, byla taková rvačka, se schovávali magajs pitlíky a Čumpelík to měl. Čumpelík, Jindra Šuster si užil takovej magajs pitlíky, tak má, že do něho dal dva prsty, jenom se to styděl, jo. Hele, co říkáš tomu Adamovi tady v souvislosti s touhle oblastí, má to z toho radost, jak tady způsobí, nebo když ho tady vidíte líst, jaký to pro vás je vlastně? No sede nás všechny, no, to je jasný. Ne, tak... To vás tak pobavilo? Ne. A ne, tak on patří k nám, tak jako to nic nejde. A tak on má v podstatě svín, no to je mimozemšťan, no to je málo platný. On jako nejezdí autem, že jo, si všimněte, že když je tam někde, tak jako tam stojí letající talíř. No. Takže to je jako, to je jiný level. Ale viděl jsem ho Holomka, teda lézt jednu cestu, svoju, já si myslím, že to je jedna z nejtěžších cest, co jsem udělal. No. Tamhle, se tam můžete podívat, on je takový pěkný, ono to má asi, zase asi 8 metrů a to je Desperado. Desperado, jo, lezl z toho asi. A co ten Holomek tam vyváděl? No ne, že on to flashnul, jako tak si nechal trošku jako vyradit, jo, protože to je opravdu, to je takovejhle dach a normálně tam není žádný pozitivní chyt. Všechno takový jako, jo, patičky a prostě takový přítlaky všelijaký a to šílený, teda. Vysíš tam jak vosa na bombónu, jo. A on to flashnul a já jsem mu řekl, teďka se naskakuje, jo, půl metra, víš, to první křídlo vypadá, ne, až to druhý bere, jo. Ale to bylo vidět, on by to možná jako on stajknul, protože taková převaha síly, jo. To prostě, když to netrefil, tak to opravil. Já když jsem to jako vylesl od punkt, tak prostě jeden špatný pohyb o 5 mm a znamená, že jdem dom, jo, prostě, jo. No, jak říkám, sere nás všechny, jo, prostě. Tak, noha na skelný stup, skelné madlo, skelný stup, skelné madlo, skelný stup, skelné madlo, skelný stup, co tohle drží to? Nevím. Skelný stup. Stoupo, a ty jsi nějaký zatížený na to vápno, ne? Já vím, že jsi udělal i docela pěkný výstup někde na Trecime, bo? Někde v Dolomitech, nebo... No. Co to bylo tenkrát? Řekni mi. No, já tam mám, jako, já jsem jednu dobu, asi tak 10 let, jezdil na Čimi jako dost často. Dokonce mám tady v Krase cestu Dolomitomaniak. Jako... To jsem se dobře zeptal. Nejtěžší cesta, kterou tam, ne, že bych ji dělal, ale kterou mám na Čimách vylezenou, je Bella Vista od Hubera, 8C. To bylo v roce 2015, rok předtím, než jsem se rozsekal. Na tu jsem jezdil dlouho, to byl můj sen civilis, protože jsem si pamatoval jako fotky s Huberem, jo, jak prostě... dlouhý odlezy v převise a huge overhang a prostě příběhy jako velký. Říkal, to si chci jednou vylíst. Takže když jsem pak vylezl tady pohádkový sny, což je 11 mínuska, tady za rohem taková, tak jsem si říkal, jo, tak teď na to mám, tak jsem jezdil na tu Bella Vistu asi 2 nebo 3 roky a nakonec jsem tu nejtěžší dílku v kuse nevylezl, to musel z Bráňa vylíst, jako. Jo, já jsem jí, to je 55 metrů v takovým stropě, úplně jako nádherný lezení. Nádherný lezení, ale musíš líst asi víc než 8C, abys to přelezel. Ono je to často mokrý, je to jenom na skobách, jo, je to právě se mi na tom líbilo, že to není vynejtovaný. Počkej, ale my jsme tady kvůli tobě, ne? Máme natáčet tebe, ne? Že mě budeš zpovídat tady, tyvo. Ne, já tady jsem jenom jako ten kokot. Ne, vážně, to není o mně. Ten seriál po těch oblastech, to je po vás, o těch místních, chápeš. Já myslím, že jsi přijel, že mě ukážem cesty a tebe jako šampiona natočíme v nějaký kultovce. Ne, to se splet. Tohle není vůbec o mně, já jsem jenom ten, který se těch lidí ptá, který si je vybral. Ne? A je to o vás, jsou to taky mini-onsajty, chápeš? Jaký poskok. Ty vole, to jsem neles. Tuhle cestu ani nepamatuju. Teď jsem, díky tyhle tý cestě jsem zjistil, že mám pleš. Jo. Že jsem viděl tu pleš v tom zrcadle, jo.
Trošku mi to sere. tak musíš líst cesty prostě asi, které jsou méně oklouzané, aby ti to nekazilo sebevědomí. Ale, hele, na každém lezení si musí člověk najít to pěkný. A to jsi našel tady? Tady to okolí je nádherný. Jo, tak to. Jo, jako prostě, třeba já jsem se byl podívat v té jeskyni, tam bych teda asi nezales nikde. Dovnitř, do té kopky, ale tady se mi líbí. Tady to je nádherný. Jasně, křížek. Křížek, to je jak falpa. Prolomím lištu, zaberu za dírku, v komínku srovnám bolavá záda, krvavá spára si lokne mý krve, na písku vápenci bazaltu žule. Jedu sám, však kamarády našel jsem, co nutkání vzlínat mají zažraný v hlavě. Právě s nima navážu se na sisál. Každý den jiná oblast, kolem skal.